Z mýho pohledu Bundesliga Tax je prostě mýtus. Ty anglický týmy nemají problém s hráčema z Německa. Když se podívám na posledních 7 přestupů Manchester City, Marmoush, Gvardiol, Haaland, Akanji, Sané, Gündogan, De Bruyne. Tam nemůžeš spekulovat o nikom, že by to byl flop. V Liverpoolu Szoboszlai, Grafenberg, Endo, Konaté, Thiago, Keita, Karius, Firmino, Kane. Keita to byl průšvih, Karius a Thiago to bylo takový někde mezi, ale všechno ostatní zase bylo úplně jako v pohodě. Arsenal, ten těch přestupů má míň, jediná kaňka je, řekněme, Škodra Mustafy. Já jsem zastánce toho, že Bundesliga Tax je prostě mýtus, protože když ten tým je dobře vedený, funguje tam nějaký scoutingový a analytický oddělení, tak se prostě tohle nemůže dít. A nemůžou se dít věci, jako se dějou prostě už 10 let Chelsea, že kupuje hráče, který absolutně potom pohořejí. Něco jako Bundesliga Tax existuje, je to prostě statistika. A sice, že v Německu zpravidla padá na zápas více gólů než v Anglii, takže můžeš čekat nějaký jako propad v tom outputu. Zároveň si myslím, že třeba v Anglii to dno se prohlubuje víc a víc, takže ty nůžky mezi tou špičkou a tím spodkem se jako otevírají. Podívej se na to, jak ti prostě sestupují rekordně špatný týmy, že jo, 101 gólů, který dostal Sheffield a podobný.